Jo, já to zkusím nějak toho. Bude se jmenovat Karel Toyota, jo. Popis nedostupné, potvrdit. Otevřít seznam dostupných prací. Pošťák, nezaměstnán, taxikář. Tady si můžu najít, co chci. Jsi tu nový? Třeš pomoci. Jo, docela jo, kam. Telefon, inventář. To other countries. Okay. You gotta start playing American. Okay. Tak jdeme repit. Máme 20 000 v bance, nemám nic absolutně. Takže, první věc, potřebuji, takže tady je úřad práce. Co potřebuji? Já potřebuji autoškolu. Autoškola, ona je jediná autoškola a ta je tady. Já budu muset ukrát auto. Oh, shit! No nic, autoškola je zde, ano. Žednu do autoškoly. Kurs pro otevření. Teorie, ano. Já mám u sebe peníze, přehled transakce, vložit, vybrat. A 5 000. Start, do piče. Teorie stojí, pokud v testu neuspějete, do pičku. Pokud jedete rychlostí 120 km a blížíte se k obytné oblasti, musíte šlapnout na plyn. Nevím, tak stalo. Co přejde? Dobrá práce, řídil se správně, tak splnil si test, dobrý. Počkej, když sem vejdu znova. Praktický, no, tak to chci. Hej, Luciane, dej nám pršpou to. Luciane, poletíš už? Ne. Však by tam byli už. Mačo. Kde jsi šel Spendior? No, prosím. Ale to bude dělat. Počkejte. To chce dát čem revive. Já mohu chaos, je chaos. Tak mi odputej, ne more? To se čeští culík vám leze z té helmy. To je fakt mrtkovina. Který ale prostě kokot vole tohle udělá, počkejte, já vás skáču dolů a na vás mrdám. Jichám na to vole, nemám co dělat vole. Já jsem si myslel, že budu normálně, vole, respawnovat se. Napsal si pro mě, chci být sám. Stačí